Už se vám někdy stalo, že jste v přírodě narazili na objekt, o kterém jste si řekli, co to je, k čemu to slouží? Vždyť to sem vůbec nepatří. Ať už jste odpověděli jakkoliv, my se k jednomu takovému objektu dnes vydáme. Nacházíme se dnes v Kunratickém lese, který je známou vycházkovou destinací pro mnoho lidí z Prahy. Inu, pokud si ale myslíte, že na tomhle lese nemůže být nic záhadného, možná jste ho jenom dost dobře neprobádali. Pojďme se spolu podívat do jeho jižní části. Za mnou, uprostřed stráně, se nachází tajemné krtské schodiště, které vede zdánlivě odnikud nikam. Jak už si můžete všimnout, po schodech se dnes již nedá projít. Všude jsou kořeny, větve a příroda si bere zpět to, co jí patří. Beton je dnes prorostlý stromy, jednotlivé stupně schodů se po letech rozpadly pod náporem vody a po lavičkách již zbyly jenom náznaky. A čímže jsou tyhle schody vlastně tak tajemné? Inu, ještě donedávna. Totiž nikdo nevěděl, kdy, kdo, proč a jak tyhle schody vlastně postavil. Teorií o tom je hned několik. Pojďme si je tedy spolu hezky projít. První teorie tvrdí, že se schody jmenují Masarykovy a odkazuje nás na blízkou Thomayerovu nemocnici. Proč právě na ní? Thomayerova nemocnice totiž dříve sloužila jako ústav sociální péče. Nesla název Masarykovy domy a založena byla roku 1928. Mohly tedy schody být i součástí tohodle komplexu vlastně pro vycházky lidí zde ubytovaných? Bohužel ne. I tato teorie byla vyvrácena. Druhá teorie tvrdí, že schody zřídili Němci v roce 39, kdy se Masarykovy domy proměnily na nemocnici pro Wehrmacht. To by i vysvětlovalo, proč po válce o schody nikdo nepečoval a schody se nechali schátrat. Bohužel, i tahle teorie byla vyvrácena. A to pomocí letecké fotografie z roku 1938, kde v lese, kde je schodiště, je již vidět pruh. To znamená, že schody musí být daleko starší. Pojďme se tedy podívat do časů první republiky. Teorie číslo 3 nazývá schody primátorské. Ale proč by primátor stavěl schody uprostřed ničeho a bez využití? Inu, odpověď možná najdeme v hospodářské situaci země v roce 31 až 33. To totiž Československo zasáhla hospodářská krize a číslo nezaměstnaných se vyšplhalo až k 1 milionu. Primátor tedy mohl objednat schody jako takzvanou stavbu pro stavbu. To znamená, v podstatě je nechal postavit, jenom aby mohl zaměstnat a zaplatit lidi. Ne, ani tato teorie není správná, protože v Praze byla nezaměstnanost nízká a navíc ve stejné době se stavěl stadion na Štvanici, takže pro zedníky tady práce rozhodně byla. Poslední a jedinou správnou teorii vypátral internetový portál Krčák žije. Odkaz na něj najdete dole v popisku videa. Vznik schodů se totiž podařilo odhalit pomocí dobových fotografií od pana Nováka a díky jednomu krátkému novinovému článku. Tajemství nebo také vznik těchto schodů byl totiž ukryt ve snubním prstenu. Pan Novák totiž zjistil, že svatba dámy z fotografie jeho babičky se uskutečnila na konci listopadu roku 1935. A na jedné fotografii z konce října 1935 dáma zásnubní prsten ještě nemá a schody už stály. Novinový článek z konce září roku 1935 teprve hovoří o vybudování schodů v Kunratickém lese. Schody mají být vybudovány v Modřínové aleji. To je ta alej tam dole. To znamená, že schody musely být vybudovány během října 1935. A i když se záhadu schodů v Kunratickém lese podařilo vyřešit, určitě stojí za to se k ním vypravit a prohlédnout si je na vlastní oči.